Pěkně vítám, dneska bude zase chlubil na řece. Musím to trošku zkrátit, asi po dvou týdnech nám tady místama začíná i pršet. A tak začínám tady u těch miláčků. Jako nebudu komentovat to, že nekoukají na sluníčko, jako jo? Že ta písnička prostě lže. Ale jsou nádherný. Koukej na to. Nádherný. A víte, co se mi strašně líbí? Že tam nebude jedna, ale ona, hele, další. Že jich tam bude třeba 5-6, hele, tady, koukej, hele, koukej. Jo, jako včeličky si to strašně oblíbily, včeličice jsou fakt krásný, bojím se, aby nějak jako se nalámali ve větru, no. Tady zajímavý jev, já jsem tady zasadil ty paulínie a oni zmrzli, tak já jsem je normálně vzal, vytrhl jsem ten suchý klacek, a on má, jsem tady sekal, ne, koukám, vylesly listy. No tak tady byla jedna paulínie a tady roste druhá. Takže ona obrazila, tak otázka je, jestli je schopná letos, když již takhle už zakořenila, jestli je schopná vydržet ty mrazy. Uvidíme, je to zase pokusomil, jo. Nic, jdem dál. Hele, tady mám kedlubny, jsou to ty giganti, jo. Proto se to zdá jako, že to je přerostlý, ne, není, ty budou ještě větší. Ale tamhle to už bychom mohli vzít. Divoký rajčata, ještě teda jako plody nenabíhají, jakože by někdo dozrávali. Takže uvidíme, jestli vůbec z nich něco sklidím, protože už mám začíná mít strach, za chvilku je srpen a už je to takový to, nevím. Jdem dál. Hele, tady mám nakladačky, které mi prostě zbyly nějaký, tak jsem je sem naflákal. Ku podivu, čas od času tady nazbíráš třeba kilo, jo, takže využilo se to. Tady jsem měl ledový salát a já ho sázím postupně, jo, takže on i postupně začíná kvést. Ty, co jsou takhle velký, tak ty jsou vykvetený. Nebudu z nich dělat semínka, protože ten salát je halířová položka, by se dalo říct, a nevyplatí se mi to. A já jakoby ve skutečnosti ty jarní věci, já je docela nerad sázím, protože když zasadíš třeba květák, tak úplně pravidelně musíš ho sklidit třeba během 14 dnů, a jinak ten květák prostě ti taky vykvete a začne hnít, jo. Takže to je jako prostě, budeme tomu říkat zelený hnojení tady tomu. Cibule, jo. Furt ji nechávám, furt roste a roste. Takže tady ta ještě nelehá a je taky krásná, jo. Mrkev. Pěkná, tady to je pórek. To je jakýsi mrkev. Zase cibule červená, jo. Cibule. Tady by měl i petržel. Nebo mrkev, ale nevím. Vím, že je to jedno. Tady to, z tohohle se dají sbírat semínka, jo. Koukni se, že náhodně třeba každá 40. takhle vykvetla. Tady byl česnek. Myslím si, že video probíhá, nebo bude, nebo bylo nějak těsně, takže to nebudeme komentovat. Jdem dál. Podnože jedou, takže myslím si, že příští rok si má něco musíme vymyslet, jo. Na podzim nebo na jaře, kde se to roubuje, očkuje. To musíme zjistit. Jahody už začínají odkvítat a už začínají zase plody, jo. Takže budeme mít zase sklizeň jahod, bybě na sklizeň myší koukám. Jo, vidíš, furt to někde vykvítá. Už jsou i červené jahody. Během týdne prostě jede druhá vlna. Takzvaně. Tak. Tady bude video, nebo bylo video, jak jsem sázel už sazenice jahod. Jo. Horní melouniště, už se tady trošku objevují nějaký melouny, ale jsou ve velikosti, já nevím, 8 cm. To, co mi dělá radost, jsou dýně. Hele, ty kukuřice tomu opravdu hodně pomohly, a to z toho důvodu, že trošku stínily v těch největších vedrech, tak stínily na ty dýně a nebyly to takový chudáci. Ale hele, některý dýně už jsou fakt jako vobři, ale hele, už se mi teď začíná dělat ta flaškovitá dýně, jo, která by měla být jako flaška. Hezky, já zkouknu hámle, hele, vidíš to? Já si troufnu říct, že některý ty dýně už mají třeba, já nevím, no, takových 10 kg určitě. Třeba tady ta, to už je docela macík, ne? Jo, tak jako koukejte, mám ruku. Jo, to už je macík, to už má 10 kg. No a tady mi rostou ty flaškový dýně, se tady rozjeli najednou. Takže tady najednou začínají vyžít hodně těch plodů.
Tak uvidíme, no, co z nich bude ve finiši. Ty flaškový, na ty jsem zvědavý úplně nejvíc, no. Takže dýně radost. Jsou nenáročný. No jinak, hrášek jako roste, ale čekal jsem, že poroste po té kukuřici, ale tahne se za sluncem, no. Takže netahne. A nějaký hrášek se tady pozbírá. Asi první stromek, který zemřel, ne mojí vinou. Říká se tomu, že ho trefilo, jo. Fakt z ničeho nic, byly suchá, já jsem to i jednou tady prohlel v těch suchách, takže to nebylo kvůli vodě, nebo může být ještě podrytý od myší, jo. Uvidíme, jestli se ještě chytne, protože tady ještě jede, vidíš, jo, tak jsem ho tady ještě nechal, ještě jsem ho neměnil. Ale tak tomu se říká, že stromek trefilo, není k tomu důvod, je to neznámý, neznámá věc, jo. Prostě z ničeho nic a odejde stromek. Tak je první, no, tak doufáme, že i poslední. Stromky, rybízy, angrešty v nádobách. Hele, všemu se fakt daří dobře. Upřímně mě docela štvalo to zalejvat v těch vedrech, jo. V těch vedrech jsem to musel každý druhý den prolejt, měl jsem strach. Takže to je velký problém nádob, jo. Že musíš při tady těch vedrech, ale když takhle už je pod mrakem nebo to, tak už se o to zase nemusíš starat. A těm se daří náramně, jo. To se koukněte, to je všechno v pohodě. Borůvky. Sklidili jsme už takové 40 kg borůvek, to určitě. A furt dozrávají a dozrávají a supy furt jezdí a sbírají. Mám tady, říkám, asi dva nebo tři odrůdy. A i když to nevypadá, tak tam furt prostě borůvky jsou, jo. Jo. Ale prostě musí dozrát. Tady jako celkem na něco řešit, prostě tady byly nějaký ty horší rostliny, kterými bylo takzvané líto vyhodit, takže něčemu se daří, něčemu se nedaří. Hele, papriky ku podivu, koukej, docela jedou i venku, sbírám průběžně, říkám, nejsem žádný farmář na papriky, takže těm zrovna moc neholduju. Ale zase už roste hrášek, zase nějaký rajčata, už jsou trošku chycený plísní, neřeším to, jo, protože tohle stačí dozrát. Jo, hele, moje jedovatá pícha. Hele, koukejte se, jak ty vrby jedou, hele, to je neskutečný, to je plevel, ale nádherný. A co říká každý, chce, co chce. Takže cukety, no hele, je špatný. Musí to dát. Jahody, natočil jsem asi dalších pár videí, zase jak množím a tak dále, tak se nedivte, je tam asi trošku něco jiného. Jsem z nich nadšený z těch jahod, prostě. A fakt mi strašně chutnají tady ty. Připomínají, jsou to ty boysy. Ale ku podivu, ty plodí, dalo by se říct, že furt zatím, jo. Mají hodně výraznou chuť. Fakt jsou šmrcnutý do lesní jahody. Že člověk jakoby má pocit, že jí takovou tu malou lesní jahodu. Má to hodně zrníček. Fakt jsou chuťové, fakt strašně dobrý. A množím je jako blázen. Jo. Dalších třeba 50-40 sazeníš tady namnožených. Jo. Borůvky. Množím taky. Tady jsou další jahody. Jo. Koukněte se, zase množím jahody. Jo. Tohle jsou korony. A tamhle zatím jsou další. Koukněte, všechno množím. Nic nechci kupovat. Ale koukněte na tu vrbu zase, jo, nádhernou. Jo, koukněte, jak je parádní. Za 6 měsíců nebo za 5 měsíců. Ty bláho, krása, když má vodu, nemá konkurenci, no tak jede. Jahody zase, začínají kvést. Jo. Bude video o substrátu a já vůbec nevím, jestli to video mám totiž zveřejnit to video. Protože je takový jako... Zase popíchnu závistivce, no. Takhle vám to řeknu. Potom, hele, já říkám, já mám topky, jo. Melouny a slunečnice jsou podle mě topy. Koukejte na to, hele, jak ten meloun už... Maria, hele, oni mají prej dorůstat 4 až 5 kg, já jsem to už zjišťoval. Takže tenhle meloun, že... Vlastně zralej. A já nevím, jak to poznám, tak já teďka hledám všude, jak se to pozná. Jo, a tak... No, je jich tady víc, jo. Nebudu říkat, že ne. Je jich tady poměrně dost. Malý, velký, něco, jo.
Ona, i když to není vidět, tak tady prostě jsou, jo. A musím říct, že jsem pyšný. Ne pyšný, já se hrozně rád vytahuju. Jo. Támhle taky, hele. Koukejte na cukety. To jsou prostě nezmaři, jo. To prostě, hele. Přihnojíš to jíchou, trošku to zaliješ a prostě dalších 10 bych vyjede, jo. Takže jako tam ani chodit nebudu, prostě. Takže hele, koukněte se na tom. Okurky mají na sobě takový flíčky a tak. Nemůžu stříkat chemii. Takže stříkám teďkom přírodním, to znamená takovým mlíkem 3,5% to je. To takový červený krabice, tam 1,5 litru do 16 litrů do toho svého postřikovače a stříkám. S tím, že pozor, jo, já teď nevím, jestli to je založený na pravdě, anebo jestli to je nějaký mýtus, ale stříkám to jenom ze zhora listu. Ze zdola listu to nestříkám, protože by se mohly ucpat ty chlorofilové kanálky a ten les by zemřel. Ale nevím, jestli to je ověřený a prostě to tak nedělám, jo. Takže vlastně víceméně, jak to stříkám tím mlíkem, tak tomu dávám nějakým způsobem vápník a to ta houba nemá ráda. Takže co můžu pozorovat, už to stříkám asi, no tak týden už, tak 2-3 postřiky už jsem dělal mlíkem a myslím si, že to nepostupuje, jo. Můžu ještě ty listy otrhat takhle, ty hodně jo. Takhle můžu otrhat. A nový listy jedou a obráží. Takže si myslím, že se to zastavilo, jo? Takže tak okurkám. Ale nakláčky mi dělají ohromnou radost. Při těch vedrech jsme se dostali, hele, 18 nebo 17,5 kg jsme sklidili za den. Nakladačka k nakladačce a je z toho medvídek. Což byl asi jakoby rekord. Teď se trošku ochladilo, takže je to různý, jo. Dostáváme se třeba 8 kg, 12 kg, prostě záleží, někdy ti naroste víc, protože ty nesezbíráš, jo, to záleží na tobě, když dneska neseberu tady tu, tak zítra bude takhle velká, jo, takže záleží na sběračích, takže na dětech. Tak, jdem dál. Teď tady máme rajčata, který jsem na posledním videu se mi seřezával, měli 2 metry, už mají 3 metry skoro, jo. Musel už jsem je takhle vyvázat. Se koukneš, tak už je mám takhle podepřený. Protože už to bylo neúnosný. Furt sbíráme rajčata. Opravdu každý den by se dalo říct, že se sbírá minimálně. Ale zase ze všeho, jo. Ona to ani nepoznáš. Když já si tady utrhnu 6-8 rajčat, což tady těch velkých je třeba kilo. A když tady tam přehodím i tady ty, tak to jsou 2 kila. Jo, a ani to nepoznáš, že tady ubylo. Jo, protože je tady toho opravdu hodně. Ale brzo bude video o tom, jak musíme zaštípnout už rajčata, jo? Aby vám dozrálo to, co máte, tak se musí zaštípnout rajčata. Ještě taková ukázka. Tady to opravdu sbírám každý den, tady ty rajčata. Ale říkám, že to nejsou ty šery, na který se chystám. Jo, takže tady jsou to prostě z těch skleníků a z těch venkovních plantážek, ze všeho. Už je ty žlutý, jo, dozrávají. Říkám, nejsou špatný. Takže, tak. Druhý foliák, kde jsou ty rajčata čistě jenom, který chutnají dětem. A ty teprve vlastně teď začínají dozrávat, jo. Ale zase, bude jich tady fakt jako hodně. A ty vedra je fakt jako strašně nakoply, jo. Že se fakt rozjeli. No tohle není špatného, to je zkroucený horkem, jak to dostávalo kotel. No jinak okurky, hele, se koukni. No, okurky prostě zase, furt je mám řídký, jo. Není to nic, jo, koukejte se na to. Dneska zase tady poberu, já nevím, 8 kg okurek, jo. To je, tady to, bude potom speciální video o nakladačkách. Tak tohle nebudu radši komentovat. Jo, ale okurky, ještě mám radost, jo. Říkám, vyplatí se to takhle opravdu dělat řídce. Protože, hele, máš přehled a všechno ti dozrůstá. Nemáš nějaký bambulovitý ty okurky a tak dále. Tady máš třeba ty saladněnky, takový ty klasický. To jsme všichni zvyklí. Koukej, jak jsou hezký. Jo.
Dobroš, jdem dál, ale papriky na ty ani nepůjdu, to je prostě bída, to vím to, že to je bída, tak já se s nima nebudu chlabit, že jo, přece jasný. A teďkon tady máme srovnání nádob a víte co, o tom dáme solo video, protože tohle není na 5 minut.